týden. To je oči. Proč jsou to vyšel na začátku na prcený už sebe, tyhle? Ježiš. Ale to je zkrasička. Golman. Ježiš, golman! No to skáče po malým vápně, ale to bylo dobrý. Sede na to, no. Ale Buzeren čel ven, jo. Jo. A ne, Líco. Neuvěřitelný zpracování, ty. Pepe na rudou. Ježíš, tady nikdo. Come on. Wow. Ježíš, ty vole. Co mám dělat, vole? Mně se nepovolá. Narvat to s Pepem. Ale je to tý veš to. Co jsi tam dal za ten mail? Normálně svůj, co používáš? Zatím. No, jasně no. Prostě jsi tam dal, napsal jenom svůj mail. Do toho, přidat nový mail. Ale já jsem prostě napsal ten mail, jak jsi říkal. Je tam všechno? Co, občas to zkontroluje, jestli ti to přeposílá. No, nepřeposílá. Jsi mi to nic zapisala. Ježiši Kriste, metr od něj skáče balon a on se ho nechytne, ty vole. A Paulu, to jděte do prdele, kreténi posílá. Ježiši Maria, ty vole, Portugalsko, to jsem měl čekat, ty vole. Golman! Ruka! Na parku, vole, na pivu. Jo. Golman! Golman! Ty, ty jsi
ty zákroky jsou tak nejistý, ty vole. Vole. Govadí strašně. Ty vole, to se člověk bojí, ty vole. Čára. Ježiš, takový úkop, ty vole. Ale psi vyhnal, ty vole. Psíček. Žerám, ty vole. Psíčka v týmu, to mě přijde po kraji, vole. Jo, jde. Centruj! Proč boxuje ten šašek? Potěší, no. Ty vole, ty se nauč nejdi hlavičkovat, vole, pak vylez na trávník, ty jantare. To fakt mrví. Faul, ale už. Klusává, vole! A to mi nejo, vole! Amen! Pepe, dnešní mám, čau! Nádhera, jasně! Asi, ty vole, asi! Sudí mrkev, opravdu, ty vole. Šíš, ty vole, výborný na desetinu. Jsem dlouho nehrál. Z karty, jak jinak. Golbar. Jak to v podběh. Ježiš.
Já s těma přijedávkama jsou nejvější než malý děti, ty vole. Jo. Jo, dálnice, ty vole, dálnice! Gol mám! To první ten malý vápne. To pískne, vole. Zápasama, ty vole.